Výstavba kýženého venkovního bazénu v areálu uherskobrodského akvaparku vyvolala na únorovém zasedání zastupitelstva živou debatu. Od původně schváleného investičního záměru v celkové výši 160 milionů korun byli zastupitelé nuceni ustoupit. V dnešní době, kdy máme utracenou víc než polovinu úvěrového rámce, který čerpáme ve výši asi 250 milionů korun, což se de facto shoduje se současným rozpočtem města, a kdy již nejsou žádné vhodné dotační tituly, ze kterých by bylo možné financovat výstavbu bazénů, je jasné, že pokud by tyto bazény měly vzniknout, tak bude muset město tuto částku na výstavu pokrýt pouze ze svého rozpočtu. O slovo se tak přihlásilo variantní řešení, o kterém vedení města uvažovalo už v loňském roce. Úspornější akce za 50 milionů korun počítá se zábavním bazénem bez plaveckých drah, za to s umělým vlnobytím, houpacím bazénem nebo masážními lehátky. S tím, že by tam byl ještě takový skokanský bazének se skokanskými prkny, který by určitě uvítala mládež a teenageři, a dále by tam bylo nějaké dětské brouzdaliště, a počítá se s tím, že by tento areál byl pro zájemce propojen vnějším turniketem právě s tím vnitřním komplexem krytého bazénu, kde máme plavecký bazén. Na své by si tak přišli milovníci letního slunění, příznivci zábavy i samotného plavání, které umožní kondiční bazén uvnitř akvaparku. Součástí projektu je také přístavba občerstvení ke stávajícímu krytému bazénu. Ta řeší problematiku stísněných prostor pro administrativu centra pohybových aktivit i téměř nevyužívanou restauraci ve druhém poschodí. Příznivci venkovních letních radovánek ale ještě nemají vyhráno. Členové zastupitelstva se totiž nezhodli na financování. Snaha zodpovědně nakládat s rozpočtem odsunula rozhodnutí o výstavbě až do schválení aktualizovaného rozpočtového výhledu na konci roku 2012. Jestli většina zastupitelů dá vzniku venkovního bazénu zelenou, k jeho realizaci by mohlo dojít na podzim 2013. Zatím se Broďané musí spokojit s koupelkami. Za cenu nějaké drobných oprav a drobných úprav té technologie, která tam je už vlastně na hraně životnosti, tak je možné samozřejmě bezpečně dál tady tento bazén provozovat, protože pokud by to nebylo možné, tak by samozřejmě byl už v současné době zavřený, což není, a ten areál je víceméně ještě stále funkční a je o něj zájem.